Mega novinky z elektronického sportu vám přináší energetický nápoj Tiger. Sleduješ další letní novinky elektronického sportu? A je tady i můj host, Lukáš Deda Černý. Čau. A co nás dneska čeká? Vítejte u 25. dílu novinek elektronického sportu. Už jenom čtyřikrát tolik a máme stovku. Mrkneme se, kdo dominoval na Tavern Hero Qualifier. Brzy nás čeká největší turnaj v Overwatch. A nakonec trochu zapomenutý rozhovor s Faelim. V české novince se podíváme na to, jak dopadlo finále League of Legends Battlegrounds v Alza Game Center, kde vítěz získal neuvěřitelnou výhru 12,5 tisíce korun. Příznivci LoLka v tomto díle nepřijdou zkrátka, protože máme za sebou další skvělé offline finále League of Legends Battlegrounds, které se odehrálo kde jinde než v Alza Game Center. Jen tři týmy z celé kvalifikace se probojovaly až sem, a to hráči Fraternitas, Extatus a Inside Games. Tato trojice se poprala o prize pool v hodnotě 20 000 korun. Skvělou formu předvedli favorité a vítězové celé akce Fraternitas, v čele se svým midařem Humanoidem. Kluci z bratrstva ukázali, že patří na špici naší scény a kromě MČR bodů si z Alzy odvezli také pěkných 12,5 tisíce korun. Gratulujeme. A Alza Game Center ještě neopouštíme. Minulý víkend totiž zkoušeli své štěstí hráči v Tavern Hero Qualifier, o kterém jsme vás informovali v předchozím díle. No a nyní si již můžeme říci, že celou kvalifikaci ovládl člen týmu ESUB Intel Swissking. Ten si za 7 hodin hraní na své konto připsal 6 výher a ani jednu prohru. Zajistil si tak místo v další fázi Tavern Hero turnajů, kde už půjde opravdu o hodně. Tak mu držte palce. A pro jistotu i ty na nohou. V zahraniční novince vás tentokrát pozveme ke sledování největšího turnaje v historii ve hře Overwatch. Lukáši, ty hraješ Overwatch? Hraju to občas, myslím si, že je to spíš pro někoho, koho to baví, mě to moc nebaví tyhle ty hry. Tak Paragon lepší. Paragon lepší určitě a FIFA nejlepší samozřejmě. Největší turnaj ve hře Overwatch klepe na dveře. Pánové z portálu E-League a Faceit, kteří mimochodem stojí za příchodem CSGO do televizního vysílání, přináší další skvělý kousek, The Overwatch Open Tournament. Jehož finále budeme moci sledovat živě na Twitchi, ale také na televizní stanici TBS. Kvalifikace na tuto událost už začala a vše vyvrcholí velkým finále na konci listopadu, kde se hráči budou moci těšit na prize pool v hodnotě 300 000 dolarů. Bude se tak jednat o největší Overwatch turnaj historie. Budete s námi určitě souhlasit, když prohlásíme, že nejlepším CSGO týmem současnosti je SK Gaming. Sestava oblíbeného Fallena však dostala slušnou ránu, když z jejich týmu odešel kouč Zeus. Ano, to je ten chlapík, který vždy stojí za svými hráči na pódiu a určuje taktiky a hlásí pozice. I díky němu se střelcům z SK podařilo vyhrát dva světové majory. Zeus naskočí do sestavy dalšího brazilského celku Immortals a znovu vezme do ruky zbraň. Jestli tento přestup ovlivní SK, to se teprve uvidí, ale hodně se těšíme na společný zápas. Je červenec a to znamená okurkovou sezónu. A co by to bylo za okurky, kdyby mezi nimi nebyla nějaká VKVčka? Pravidelnou dávku emocí tentokrát přinášíme ze Spojených států. Dnes se jedná o kouče týmu Complexity, Wardena, který dělal neplechu v severoamerickém ranku S v ESEA rankingu a napomáhal tak postupu svých svěřenců. Po desítkách stížností komunity pozbyl Warden právo kvalifikace do této nejvyšší kategorie na 4 měsíce. Chlapec se sice vymlouval, že má na krku rozvod a byl proto nevrlý. Takové chování se na zástupce jedné z největších severoamerických organizací ale nesluší. Možná si vzpomínáte, že jsme vás před dvěma týdny informovali o údajném zájmu Sportingu Lisabon o založení e-sport sekce. Zájem se nakonec potvrdil, neboť portugalský velkoklub tento týden oznámil založení oficiálního FIFA týmu. Ten je podporován velkými jmény na poli e-sportu, jako například G2A, Ozone Gaming či LG. Do budoucna se očekává angažmá další sekce, a to League of Legends, o které se spekuluje rovněž nějaký ten pátek.
Možná jste se minulý týden těšili na rozhovor s Fajlim. No a my jsme ho tam nedali, ale tak ho dáváme teď, takže o něj nepřijdete. Novinky elektronického sportu, mým hostem Fajly. Fajly, jaký je ten tvůj příběh, tvoje Road to Hearthstone? Road to Hearthstone, nevím, jestli bych to nazval Road to Hearthstone. Já spíš taková Road a Hearthstone, tam pak jakový přepadení. Ale začalo to asi Magicama, který jsem hrál, když mi bylo asi 13. Tak tam jsem hrál nějaký český turnaj především. Pak jsem přeskočil na World of Warcraft Trading Card Game, což bylo úplně super, tam jsme byli různě po Evropě, to nám šlo hodně dobře. Ale tuhle tu hru se pak rozhodli zrušit právě kvůli vydání Hearthstoneu a chtěli v podstatě, aby ty lidi přešli tam. Takže jsme byli donuceni právě si hledat novou hru a to byl Hearthstone. Co je asi nejtěžší teď na tom Hearthstoneu, na té cestě jako prosadit se? Teďka už to právě začalo být takový, že na velkých akcích je hrozná spousta hráčů, je spousta týmů, kteří tam prostě posílají lidi, takže už se stalo prostě to, že lidi vidějí ty prize pooly a snaží se o ně bojovat, všichni jsou dobře připravení, takže už je ta hra zase hodně o RNG a nejenom o tom, že prostě někdo je lepší, všichni jsou lepší už. Jak probíhá příprava? Třeba vlastně vy už jste teď po Valencii, po Dreamhacku, o kterém jsme se bavili, tak jak probíhala ta tvoje příprava právě třeba na ten Dreamhack? Tak příprava na jakýkoliv turnaj Hearthstoneový, než si rozmyslet, co je vlastně za formát, že v principu jsou dva, je buď Last Hero Standing nebo Conquest, tohle teda je ten první jmenovaný. Trošku tomu přizpůsobit nějak line-up. Hrajou se čtyři balíčky, je to s banem, takže rozmyslet si, co asi tak budu chtít banovat. Já jsem si vybral, že nejspíš budu banovat Warlocka, s tím, že to není úplně nejsilnější balíček, ale nejsilnější balíček je teďka Warrior, který proti němu mám postavený ten svůj line-up, abych proti němu moc neprohrával a celkově hraju prostě balíčky, se kterými si věřím a se kterými si myslím, že to proti té aktuální metě je dobrý. Taky neustále se řeší, protože třeba hráči pokru, samozřejmě je to úplně jako jiná kategorie, ale hráči pokru neustále tvrdí, že pokr není o štěstí, že to je opravdu jenom o té inteligenci a tím pádem, že to není jako karetní hra v tom smyslu. Jak je to s Hearthstonem? Je to i o štěstí, nebo je to jenom o tom, jak jsi chytrý? Já zrovna pokr teda hraju taky hodně. No. A jako porovnání v podstatě je to o tom, že když člověk odehraje dostatečný vzorek těch her nebo turnajů nebo čehokoliv, prostě hand pokru, že jo, tak nějakým časem by se ta variance měla vyrovnat, že jo? Ale samozřejmě ta hra má velkou varianci. Může se mi stát, že prostě budu nejlíp připravený na ten Dreamhack nebo na jakýkoliv event, ale skončím prostě někde úplně v poli poražených. Zároveň prostě se mi může stát, že nebo může se mi stát, že takovýhle turnaj odehraju spoustu, že jo? Ale může se mi stát, že s tím, že jsem nejlepší, tak vyhraju několik turnajů v řadě. A je to o tom prostě toho odehrát hodně a časem se projeví, teda jestli je člověk snad dobrý nebo ne. To samý právě v pokru, no. Fajli, díky, že jsi přišel a samozřejmě hodně štěstí. Já děkuju za pozvání a ahoj. Mega novinky z elektronického sportu vám přinesl energetický nápoj Tiger.